Ahoj, já vás všechny zdravím a chtěla bych vás pozvat na malou giveaway. A ta bude pro všechny odběratele mého YouTube kanálu i blogu. A bude se jednat tady o tyhle dvě věci. Je to nail art set, houbiček na nail art a štětečku na nail art z Topshopu. A druhá věc bude lak z Inglotu, odstín 222. Takový krásně stříbrný lak. Tak, pravidla jsou jednoduchá. Za prvé být mým odběratelem buď na blogu, anebo na mém YouTube kanálu. A napsat komentář se svým e-mailem buď pod článek na blogu, anebo do komentářů pod video. A pokud odebíráte jak můj blog, tak i můj kanál, tak můžete samozřejmě nechat komentář jak na blogu, tak i na YouTube. Tak já vám budu držet pěsti a výherce potom vylosuju 31. srpna. Zatím užívejte léto a mějte se krásně.